Jsme na Jižním Městě v Praze Hájích, aby jsme sledovali přípravy na představení cirkusu Berousek, který zde bude hostovat od čtvrtka 5. září až do 22. září, to znamená 17 dní. Představení jsou od úterý jsou vlastně denně, kromě pondělku, kdy je jakoby technický den a různý prostě kontroly. Většinou jsou představení v 15 a v 17 hodin. Co uvidíte v představení? Dresuru zeber, koní, slona, dresura. Samozřejmě nebudou chybět 6 medvědů s cibulkou. A to je tak asi všechno z těch zajímavějších a mnoho dalšího. Nově jsou pro vás připraveny nové občerstvení, nový stan a mnoho dalších věcí. Jsou i nové přírůstky zvířat. Takže přijďte se podívat na představení Národního cirkusu Berousek od 5. září do 22. září sem do Prahy Hájů na dvůr Modré školy. Je to ulice u Modré školy, přímo se jmenuje.